Když jsem si tady loni najížděl perníkový trail, tak byla kvěca mizerný světlo. Takže to nestálo moc za to obrazově. Dneska je teda taky, svítí trochu sluníčko, tak nějaký kontrast snad nebude tak velký a obraz bude trošku lepší. Ups, pedál. Takže si dáme malý preparát. Nějak přitvrdilo. Odbočka na černý pod deskinkou. Byla tam vlevo. Teď už čistý perník. Ale mě tady loni hodně bavilo. Meziročně to trošku přitvrdilo. Je to vyježděný. Ale je to pěkný, je to pěkný. Dnes pojedeme na jistotu. Nemám to najetý. Technickou lahudečku. Jak tady byla někde taková lávka, ne? Jestli... Kamínky. Drncáko hezky. Mountain biking. Kupřivin. Tady se to chtělo, to jo. No fajn, je to trošku najet. Napít, vydejchat, vytřepat ruce, pokračujeme. Sice trošičku zapršelo, ale tak je to tady docela přeschlý. S to místama drolí. Radši nepřáně do tatáček. To jednou ucáklo předek. Chci si to hezky prodrncat. Užit si jednotlivý překážečky. Do toho kecka. Provozmost. Opět otázka. Pokud máte 800 řidítka, to je něco podobně širokýho jako já. Je potřeba si dávat bacha.
řízeček. Až ho mezi stromy. Všimže tam má vzadu pancéra. A jsme dole. No, teď už se nebudu pat nahoru.